byli na okraji jednoho hustého a rozlehlého lesa. V malé chalupě otec a dvě děti. Děti neměly maminku, proto si už od malička otce snažili pomáhat. Jednou večeru šel otec do lesa na dříví a děti se vydali samozřejmě s ním, aby si v lese natrhali nějaké brůvky a maliny. Otec si hleděl práce a děti se zatím ohlíželi po brůvkách. Najednou však zjistil, že otec nikde. Volali, ale žádná odezva. Tatínku, tatínku. Tatínku, kde jsi? Vypadá to, že jsme se ztratili. Vypadá to, že jsme ztratili. Ty jsi mě úplně